Ahoj, máme tady 13. epizodu a dneska v duchu slunečnice, jak Jirka pravil a stvořil minulou epizodu, tak jedeme dál. Dnešní díl bude o sklízení slunečnice, jak už asi minule z toho chaosu bylo patrno. Takže dneska jdeme na to, budeme si u toho povídat, budeme u toho rozjímat, vyřešíme u toho spoustu problémů celosvětových a celkově i globálních, i co se farmy týče. Dneska to chci udělat, protože dneska určitě epizoda bude o nákupu kombajnu. Minule jsme stavili slepice, utratili jsme nějaký peníze, kluci mezi tím sklízeli tu slunečnici, to pole je prostě obrovský, takže tam hold, tak to musí prostě bejt. Takže my se dneska přepneme do té sklízně. Začali jsme pěkně plynule, sranda je v tom, že nám to funguje v prosinci, ačkoliv slunečnice by se měla sklízet naposled v listopadu, ale hej, asi v rámci zakázky nám to funguje i v prosinci, takže směle do toho. My dneska to sklídíme, já to prostříhám, sestříhám a na konci epizody bych to chtělo koupit už konečně ten kombajn, protože peníze za to budou, je za to 250 000 a my to děláme boha 4 dny reálního času. A do skecání, pojďme se na to rovnou podívat, jak nám to dneska šlapalo. Jak dlouho ti ten soudek vydrží? No, 3-4 dny nevydrželo, 4 asi. A jak je to potom čtvrtém dnu? No, furt to bylo dobrý, právě ku podivu. Jo? Nezvětrá to? Nezvětrá, onak je to asi dole, jak to nemá kam utíc. Asi jo, přes ten ventil. Tak mám asi přes ten ventil to. Že mě to taky překvapilo. Takhle dlouho vydrželo. No, já jsem, když jsem si koupil soudek, tak 3 hodinky a... No, tak jsem... Tak, a vem si nějaký batůžek, jo, na to, a to všechno odneseš větší. Autobus. Autobus. Tam se to vejde. No, jaj! Kde je ten kamion? Už jedu. Jeden jsem vysypal, tak jsem vysypal i ten druhý. I to je ve hře to troubení nebo u tebe? Pod oknama. To asi u tebe. No tady? U mě se troubí. U mě tak jiný se troubí. Já jsem trošku... Kto by jezdil pod oknama hromada aut? Mně ne. Tolik ne, do 4. patra. Jaj, už je tu. Dobrý den. Ajajaj, zdravíme, zdravíme. Dobrý den. Našel vodovod. Našel vodovod. Já ti říkám, ty jsi taky vodovod. Navrhoval nějaký nový kanál, poklop, nějaký designoval. A chtěl tam dát nějaký hlavský erb. Bez tak se mu to tam nevyšlo. Ne. Malý poklop. Malý poklop. Pak jsem tam chtěl dát erb Budějic a ten se tam vůbec nevyšel. Ne, ten vůbec, tak ten úplně. Chci dát Budvar, flašku aspoň. Jo. Když si začal mít nohy v Heinekenu, tak... Čekal jsem to, čekám, kdy to vypadne z něho. Doteďka byl hodnej. A Jirko, ty sklízíš slunečnici? No, ani no. Normálně, já taky už. On by to nedodělal, chudák. Já musel pomoct. Mulder říkal, že přijde. Lukáš, ten... Jsme se připojili, ten se odpojil. Ty problíkáváš chvíli online, chvíli to. Jo, no. Ne, mně to vyšlo dobře, takže... Mám pohotovost, takže v klidu. Šofér přišel. No. Než budu dneska odvážet, jo? Můžeš sekat, jak chceš, mi to jedno. No. Sinec, jo. No a sklízíme. Já. Dvě slivky v cipli. A včera nezav, měl tři? Nebo Mulder? Mulder měl tři.
Můdr měl 3, Nezar měl 2 a já měl 1 chciplou. A dneska už 2. Kdo chce vysypat? Asi, já nevím, já mám 68%. Já 70. Tak jo. Můžeš tak k jednomu. A kde je kdo? Na poli, 40. To já vím, ale taky jsem ale tam. Já jsem, ne, levu, já jsem v rožku, tady někde. Jo, tak já taky, a já jsem v druhém rožku. Ty jsi u lesa. Já jsem u lesa. No právě, to jak tu slunečnice, tu jsme tu hodinu a to se nehlo. Ale kecko, už to za chvíli půjde. Tak já furt nevidím na konec. Ani na začátek. Tam si tu zakázku splískal, tak si to musíme aj sklidit, ne? No to si, to jo, no ale obtěžuješ ještě dva ostatní k tomu. Dík, no. Tak už říkáš hezky, ale ale co? Já tu jsem taky. Jsi furt plnej, čověče. Jak to děláš? On je nesoběstačnej. No, bez tak jsem nám ten výnos nebude stačit, protože sklízíme za deště. Bude nám chybět 10%, a to pak Jiří bude muset, nevím, asi kam co jít na krás. Jaj, 49 euro výplaty, no. Jaj. Jaj, slipky to chce tam nakrmit, nebo na další, nebo ti další scipne. Můžu já se odsaď odlepit? Můžeš. No, víš, jak to poskočuje, jen jsem přišel, hrozně, už to jde. Hrozně. Jaj. To budu mít na talíři ještě hodně. No, to si píš. A zase víš, jak plíme to, zase bude mít na nový kombajn. No, to už slyším 6 hodin, co si bych si ani viděl odvozen těch dřevěných produktů 10x rychlejc. Já nevím, proč Jirka vzal takovou velkou zakázku. Já to vím, ale nechci to říkat. Tak to řekni, na to si počkám, velice rád. Že to nedošlo mu to, no. Ano. Já jsem se tam totiž žuklý, protože já jsem chtěl tu slunečnici, ne tu slunečnici, ale kukuřici, že? No jo, ale jasně měl půjčovat bez strojů to. No, tak to se stalo, no, tak. Na to tady máme šéfa. No. Ten spí. Ten spí u toho. Co jsi říkal, Jiříku, jsem tu. Ne, dobré. A jenom tak. Hrozný. Je to hrozný. Já se snažím na to dívat z nějakého pohledu, který ne, nejde to. Je to hrozný. Nevidím na tom vůbec nic. Nic. Co bych nějak jako mohl vyzdvihnout, nebo ne. Nesnáším zakázky, neděláme. A prostě přijde tady brňák nějakej při. No řekni to, přivandrovalec. Už tady mám. Okay. 6 dílů bych natočil. Tak jedeš, nebo co děláš? Já, no nejedu, no jsem zase konsternován, tady říká. Počkám, nějaká vesnice. Nějaká vzrušost musí být, ne? No tohle je právě hrozný vzrušo. Tak vzrušený je. A že to není na něm poznat, že? Takové knedlíky. No tak když si jich dává málo. Obžerství je smrtelný hřích. Byste měli vědět. O co obžerství? O co nevím, ale obžerství určitě. A smrtelný, to bych potrhnul. To ne. No hřích, to jsou jenom takový detaily. To jsou prkotiny. Já jako správný křesťan, to držující zásady, desatera. Jo. Nesesmělíš. Nepokradeš. Teď jsem vzal zuby. Nepokradeš, no pokračuj. A tak dále. A zbylých osů.
až na to, Jirko, že to jediný, to nesesmělní nedodržuje, víš? Aha. Taky chytrý. Ctí otce svého, matku svou. Tak si to teďka vygooglí, že ten bude machrovat. Tohle je, já jsem v kombajnu a furt jedu. On si otevřel Biblu, víš? Má Bibli, že jo? Mám tady pod stolem. O tom, jak jídáš, vzal Ježíše na sklizeň slunečnice. A pak ho zradil. Já ne, já jsem nahoru přišel, já jsem tě nezradil. Takže to jídáš. Za pár stříbrných, nebo zlatých. Se uvidíme zase takhle v takovém složení. Já myslím, že už ne. Já už to mám jistý, takže já jsem v klidu. To stejně nestihneš do těch půl jedný těm mé nebo mé, nebo že to je jedno. Já mu to napíšu. Že to nestihneš, no to bude mít radost. Já se, jako je to jedno z málo, kde ti aspoň jezdí jako auto, 37 let měsíc. No ještě nemám vysvět. Ne. To už asi nepomůže. To je tak nějak těch, tak by se dal vyčíslit nějak vztah v těch procentech s Jiříkem. Tak asi to. Není to moc? No. Je to, ale tak 37, no. Dá se s tím ještě něco dělat. Dá se s tím pracovat, není to ještě jako úplně ztracený, ale není to moc zase, no, co si mě povídat. No, tak, ale 37 taky dobrých. Dá se s tím pracovat, dá je co zlepšovat, tak, je tam prostor pro zlepšení. Tam už se někdo plouží. Ty dědu 83, co povídáš, prý plouží. Po poli? 120, doleva, kam jdeš? Zlepáčám, ne? Já už jsem tady níž, ne? Bezpečná jízda, ne? Odstup. Je, on se bude ještě vytáčet, tak lidi, ježiši, ty se budeš vytáčet a vytáčíš takhle na... Tady přímo, on si musí ještě hezky být oblouček, aby byl srovnaný. Moment. Aby to bylo elegantní, no, ne? No, abys tak si netrefil, no. Skoro. Já člověk dva tak nemůže ani na obě 20 minut, to je prostě úplně jen neuvěřitelné dnešní. No, ne, bylo to dílo jak 20 minut. No, právě proto, no. O to je to horší. Že bych tím to... Já, když jsme skoro na 50%. To mě uklidnilo. No, vidíš. Kolik máš, Marko? Tak nemůže ani kvůli. 90% mám. Tam chytím. Já bych tam šel, no, já nevím, jak se tam dostat, no. Autobusem. Autobus. Jako kam, nahrát, jako? No, můžeš využít České dráhy. Já bych se jako do parlamentu, Jiříku, víš? Ej, ty, prosím tě. No co, Janička by dělala toho? Že bych vám pomohl.
Merklovou, a teda kanclesku. Jo. Kdo mi jde vysypat? Kdo teď máme plno, tak mi to jde vysypat do toho a pak... Tak bude sypat. Ježiš, mám prostory zase. No já za to můžu? No. Že si tam honíte? No to je zase tak. A my máme ETS teďka. Ještě to bude stadem kňup. Bacha na vlak. Pozor, chodci. Jaj, tady nějaký šílenec běží. Tady se jede 30, pane. Co? 30 se tam tu dala... jede. Ale nejede 30. Oh, ta žádná ježiši, značka další. Nebyla 30. On mi uhnul. Ty jsi ho chtěl přejet? Jasně. To by jsi dovolil dost, Jirko, člověče. Musím ho přejet, když se spal čpekovýma knedlíkama. Co to se projevuje? To je hrozně, jak si lečí v těch hrách dneska každý komplex. Poslední dobu se nám to tu rozmáhá, i k nám se to dostává, tyjo. Ačky myslel, že nám se to vyhejbá, podívej se. A kde máš tu třicítku, tady žádná třicítka není. Já no, že jsem dal. Demontoval. Ty už jsi jak ty policajti, taky furt tvrdí, že tam je 30 a přitom tam nebylo. No, oni jedou celou po levé straně a zrovna tady u toho si zlo jako chtějí najíždět na to vysypávání. No, to... No, teď to jsou hrozný. Celou dobu jede po levu, že by to i objel. No. A zrovna jí tady. A to je hezký siluje, tady ta slečna, dobrý den. Je, ho zase... Jo, oblbuje. A ještě sedím v sukni, že? já v zimě, tyjo, podívej se na sněhu, nemám zima? No tak chce zahřát, no. Zahřej. Taky zahřej, no. Počkej chvilu, já už jedu, můžeš. On tak má cápka nějaký, jo. A to vadí? Tak kadli. To je černé? Kde je ta třicítka? Nikde. Tam jsem dal. Já teď říkám, oni jsou jak ty policajti. Ty taky ty... Jel jste moc rychle, tam byla třicítka. No. Jako tam, kde je budící, když jsem vyjížděl před dvěma hodinama? A teď mluvte, co? Budeš tam sedět nebo pojedeš? Budu tam sedět. Můžu jet? A nemůžu tam radši jenom sedět? Nic, já jdu. Je s něho picne. Já s něho dostanu mladé normálně. Nepovídej. Já budu vezmu v patek nějakého... No proč se to ještě na 4 hodiny, ty to dneska nesklidíš totiž. No prosím, a takhle to celé nějak proběhlo v tomto duchu a tak. Máme to sklizený. Vyřešený, já to ještě tady prodám dřevo, který jsem tady ještě ty produkty a všechno jsem to tady ještě odtáhl, protože teď máme fakt velký peníz. Zakázka je vyřešená, já to takhle můžu slavnostně odpálit. Kde máme zakázky? Tady. Dokončeno, takže to pozbíráme, 188 tisíc, něco jsme si ještě přivezli a odvezli. A už to v životě nechci dělat, ale 561 tisíc, takže teoreticky na ten kombajn, no ono takhle kombajn, teď ho určitě nepotřebuju a budu potřebovat hlavně to pole, ale fajn, že máme zase 500 tisíc na nějakou tu techniku. Já ještě teda poslední věc, co jsem říkal, že udělám, tak ještě si nakrmíme ty slepice, aby nám nepochcípali, jsme tam minule přidávali ten mod, takže já jsem si dal před obchod nějaký krmení, co jsem si koupil z obchodu. A zkusíme ještě počkat třeba listopad, jestli tam fakt nebude v nabídce nějaký kombajn, no a určitě budeme kupovat pozemek příště. Potřebuji tu slámu kvůli těm kravám, ale musíme ještě doplnit slepice. Já doufám, že mi ty palety asi dáme v jedničku, že mi to půjde. Snad já jsem si vzal ty základní, jenom to klasický krmivo, řekněme pro slepice, či jak se volá. Jo, ještě tady mám vlastně tu sečku, co jsme kupovali. No, což ta se nestratí, hele, bere. Osiva nechci. Chci jenom slepicím takhle. Ono jim to tam dá asi teda jako koukám pšenici, když si máčknem. Ještě jsem zase zapomněl, jak se to dělá, shift, pravý CTRL, F a shift,
A tam jsme říkali chicken, takže to jim dá jakoby energetický krmivo víceméně. A ani nebudou mít základní, no jsem teda jak jsem rozprostřed teda. Tak jsem tu, tak jsem zvědavej teda. Co to schramsne, ale myslím, že teda jenom podle té tabulky jednoznačně energetický krmivo, tam jiná cesta. Jiná možnost asi ani není. Nemusí ono se to tam jakoby nasypat? Bez tak jo. To než tam převezu ještěrku. Tak, máme, stačte, počkej, to zkoušíme teda takhle. Ať víme. No, to jsem to posedal. Tak ono to musíš na to, té tutovka. Tak, a to znamená v mém případě. Když se podíváme v řeči čísel na slepice, tak mají teda co? V podstatě jim to hodilo, jak psala tabulka, jenom energetický krmivo. Jo. Takže budu na 10%. Tak hlady by asi zesnout neměli, no, ale potřebovali bychom jim tam dodat ještě. Takže tohle vyloženě je jenom kukuřice nebo pšenice, nebo co jsme to tam dali. Ale tak krmivo tam nějaký je. Chcípnout by asi neměli. My se uvidíme. Díky moc za vaši podporu, hele, a u další epizody, ať už tady z agrikultury nebo kdekoliv jinde. Díky za vaši podporu, mějte se krásně a ahoj.